Kámo, ty seš robot, toto co jako bylo. Standard, GG. Mám to nabitý plus má broku, plus ratio. Ok, chillin. Brainer, kok. Čeza, díky moc, bajdo, jsem 14-7, co udělali ten tutoriál, díky moc. Prostě vážím. Kámo, ale jak já mám fajtě týpka, dobře s aimem a s shadow pumpou prostě. To je jakože fakt halus. Chat, jako by the way, komu se něco dělat ten tutoriál, tak já pak za chvilku půjdu hrát ten raid, takže ho pak můžete udělat. Jak se dá, jak chcete, že jo. Já budu hrát donky. Ale byl by hrát. Kamo, ty jsi robot, toto co jako bylo, k***a. Ty pěkně obešel, abys robil toto. Říkám, že čím víc vás to udělá, tím pak větší bude ten giveaway. Když tam nedá těch, když nedáme těch 90 lidí, tak bude jenom nějaká menší. Když dáme 90, tak bude už nějaká, si myslím, že jako docela dobrá. Když dáme těch 135, tak bude fakt huge. Oh. Papi piri pap. What the fuck, co jsem to právě zrobil, kurva. Kamo, co se děje? Co je huge giveaway? No pokud dáme 135 lidí, jak jsem říkal, že dám giveaway, tak o 4-5 v Marbles. V tom smyslu, že prostě dáme jedno kolo, boom, kdo vyhraje 300 na PayPal, boom, další kolo, kdo vyhraje 300 kam, ke komu chce, boom, kdo vyhraje 300 ke mně, boom, kdo vyhraje skin, vole, v hodnotě 20 Eček na AKčko. Co ale jak říkám, jako, takhle. To je jenom na vás, prostě, jo, jako, já vám nic neslibuju, já vám jenom říkám, že to bude, pokud dáme to kolik jsem řekl. Takže zbytek je už jenom na vás. Samozřejmě můžete šernout mezi své kamarády, jo, třeba. Jestli nějaký máte. Nic moc, samozřejmě. Čekám na ten týr 300 vupra. Taky čekám, na co? Dej menší výhra pro víc lidí, však říkám, že to nebude 5K pro jedince, ale prostě budeme hrát třeba celý stream kuličky, jo? Tak budeme to různě střídat, prostě teď když někdo vyhraje kuličky, tak teď hned budu poslat 300 na PayPal. Teď kdo vyhraje kuličky, tak teď hned budu dát tier 3 saba ke komukoliv chce. Teď vyhraje a prostě kupuju AKčko z marketu a posílám ho. Nebudu dělat, vole, že třeba po litru, to ne. Nice, zanáčko. Ne, fakt, že to je tam na vás, jako, jak říkám, jako, já vás do toho nenutím, jako. Jako, já nějaký cash z toho mám, i když si to nestáhnu, takže. Teď je na vás, jestli chcete nějakou nadupanou giveaway a podpořeně. Tak říkám, že to celý víkend, takže se někomu nechce dneska, jako v ní můžete udělat to nebo v neděle. Ok, tam zase hodně najetý ovšem.
Či. Jo, takovýhle miluju, kámo. Takovýhle fakt miluju moc nejvíc na světě. Jo, a teď najednou začne skákat dolů, že jo. Kámo, leží se, že zasranej retard. Začne mě podkopávat, jdeš dolů, aby skočil dolů a začal znova krenkovat, ty pičo. Tohle mrtky mám nejradši. Že jak říkám, potom co smíte ten tutoriál, se dělejte co chcete, vole. Jestli to budete hrát dál, nebo to odinstalujete, to je na vás. 10, tady jak to píše, těch 10 dolarů, nebo plně nějaký level 25, vole, nemusíte. Sarej, jdeš na to hrou, ty píčo, už tady raketku se. Kam ale, kdybys viděl ty píčo, jaký já jsem měl nervy, jsem vždycky přešel, když jsem točil na YouTube Overwatch, já jsem ty videa smazal nebo dal neveřejný. A vždycky jsem přišel a šel jsem ze školy, byl jsem sám doma a šel jsem natáčet Overwatch. A hrál jsem Overwatch, kámo, a hrál jsem tam nějaký arcade, abych měl bedny free, kámo. Ty píčo, kdybys viděl ty nervy, kámo, a to nešlo ani to, jak se šel, protože jsem měl headset s mikou, ale kámo. A za ten nákup máš něco? Kámo, to vůbec nevím. Tady když dá 9 lidí, těch ten level 25, tak tam mám z toho nějaký keše. A za ten nákup nevím. Let's go! Ok, fakt funny chat, jak se dáte ty moje jména. Každopádně dík za finishnutí tutorial, King, dík moc. Jaký jsi byl rank, Diamond? Ale jak já jsem hrál Overwatch, byli 2.16, 2.17, jakoby. Takže tak. Supporty jsem hrál, Lucianu jsem hrál nejvíc. Už robím ten další ak? No já nevím, jestli funguje ten další ak, jako někdo to zkoušel, tady že nepsal, takže můžeš to vyzkoušet a uvidíš. Jako Luciana jsem byl legit godzánu za Lucia, ty kokot. A pak přišel Fonko, že jak jsem to přestal hrát. Dej tam hypertextový odkaz na ten raid, česky. Jsem sice na IT škole, ale... On říká, že to někomu, nejde, někomu to nejde rozkliknout. Mám jakože, co myslíš, jako mám to dát přes bitly, nebo co tady máš na mysli na to si? Já nevím, jestli nechci, abych to šeroval vloženě přes ten link, ale... Tak to je jedno, jestli to robíš přes mobil nebo přes PC, kupra. Tam jde o ten účet, že jo? A když ti to nejde, tak to podle mě je loknutý na iPinu. A nebo, vole, na hardware, že jo? Podle toho, jestli teď půjde, vole, na to mobil nebo kompu. Vážně mám takhle hrát. Ježišimaria. Kámo, prosím, ne. Kámo, před chvilkou jsem byl fightil s nějakým kokotem, to fakt budu muset byl fightit, ale nebudu, ale dostal s fucking bullet, kámo. O, oh, super, moje oblíbený. Na někomu se ten odkaz neotvírá, ale když ten odkaz zavřeš, tak by se ti normálně měl pak otevřít. Jsem posílal Banetkovi včera, jemu to taky na poprvý našel a na podruhý už mu to šlo. No mě to právě že jde rozkliknout, máte si. Já to jako vidím jako odkaz. Ale jako můžu to udělat, jo. Ale já tam vidím normální odkaz. Nevím proč. Color bindy, hele znám jenom color blindy, sorry, já nemám žádný. Čau, prosím, můžu se na to pořád podívat. Těsně vedle, ty škoda, špatný bod. Kingu. Ty
Kámo. To byl last? What the fuck?